Ano, správně, za krk. Za krk. Za krk. Rozepněte mu tu helmu. Počkej, nezlom mu vás. Helmu. Ty vole. Máš tady nějaký bordel, pojď. Jo, máš. Dělejte. Jo, hodně. Ještě hloub. Ještě. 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 Co nejvíc, co tam noc. Počkej, šňůru, šňůru ne, vole. Ještě ty vlasy. Stačí, stačí. Máte, gratulujeme. Ještě Vyšku mě rozdíkladíkem. Gratuluju. Výborný. Výborný. Podal bych ti okolo, máš zase jiný konec. A kdybys náhodou nebyl zmrt, to si tam nech na památku. To roztaje, to je dobrý. Ale, jaký je zimní přelet? Otužilost. Tyba, myslím, že otužilost. Klidně pár let vynechal. Ale zimní přelet je hned příští víkend, jo? Si byl vlastně opatrně, jestli ti nezlámou. Já měl strach, že se mi zlomí vrch. Dejte mu to. Čo? Co? No to ať si to sundá. Je to parašutista, ne, ty vole, tak. Jak rychle na balíru, než to roztaje. Tady? Tady to neroztaje. jak si ho chtěl smotat hezky, ty vole. Já myslím, že si ho budeš doma sušit asi. Jaký bílej, ty vole. No. Jo, ty si na tom stojíš, ty to máš hrozně dlouhý, čověče. Moc to se skoku, ne? To takový, ne? Tak díky, ale teď já se s tím skončil, jo.